Tak jo, zdarec lidi, vítám vás u dalšího random vlogu. Jak vidíte, tak jsem v dětském pokoji. Momentálně včera jsem tady dával dokupy komodu. Co bych vám řekl, je to brak. Je to teda z masivu, ale ta skládečka je úplně hrozná, brutální. Tyve, včera jsem se docela nasral. Normálně šuflíky, vidíte ty mezery. Šuflíky jsou takový nic moc. Nedolíhá to, že jsem to kontroloval, jestli to mám všechno dobře, a úplně mě nasrali. Ještě tady mám noční stolek. Tady. Takhle to bude vypadat. Tak ten si teďka smontujem. Tak jo, to rozbalíme. Pojďme se, jak to je šéfové vymyslení. Já jsem montoval asi tady 4 nebo 5 komod. A jako poslední dobou ten nábytek je hrozný. Asi tady ještě máme trošku šíblej. Ten nábytek je strašný. Jako. Co si budem říkat, za ty prachy to jako nestojí. Ale. A zase když jdete z masivu u truhláře, tak za to dáte tamhle o 3 litry víc určitě. Takže mu si vlastně moc nepomůžete. No. Když chcete kvalitu, tak truhlářovi, no, jedině. A tady zase ten jejich slavný manuál. To jsem myslel nějaký chytrák, ty vole. Štěstí je to asi easy. Když včera jsem tady tu komodu asi 2 hodiny skládal. A šuflíček. Tohle bude větší sranda. Dobrá skládečka, pro tej svítí, to asi trošku tady zatáhnu. Jinak máme vymyšlené nějaký videa ze Steakisem, takže se můžete těšit, taky funny docela. A pak máme jednu challenge, kterou vám ještě neřeknu, která snad dopadne, snad. Teď tě znáte, jinak jsem viděl, že Steakis teďka má nový trika. Já budu mít teďka taky novou edici, ale pracuje se na tom, bude to trošku složitější, jo. Dělá se mě grafika dozadu, samozřejmě nějaká baba a nějaká future grafika, taky ji začnu ráčkovat. A výšivka bude trošku jinačí, hezčí. Ta hýlka, že to mají tady zadělaný, ale by to mělo vybuchnout, vole. Nevím, kdyby to mělo bouchnout, vole. Ta jílka, vole. To zase montuju a bude to celý na křivo, vole. Já to úplně vidím. Takže já bych si mohl tohle osadit, protože to je jasný, jo. To je jasný. Tyhle kladivo jsem si nevzal. Tak to aspoň takhle udělám, no. Ježiši, to je paskvěl, vole. To ani nedal, vole. Ty vole. Tyhle, mám tady něco na zatloukání, vole. Kož. Tyhle asi určitě ne. Ty vole, čím to zatluču? Já si poradím. Akorát tady je hic po ránu. Vole, se ti cítím jak bořek stavitel, vole, tady. Heh, no, tady není nic, to budu šroubovat. OK, taky ne. Počkat. Jsem moc brklej, ty vole. Jau, moje nohy, ty, já jsem si měl vzít akvartačku, do prdele. Já si smontuju prvně teda šuflíčky. Tak. Tady v těch šroubů by měly být 3 druhy, 4. Dokonce jenom 3. O to je to easy. Co tam?
No víte, já už rukama nedělám. Už je to horší, vlastně. Easy business, vole. Jak se říká. Oni píče mě obrali, vole, a koupil jsem tady tu skládačku, vole, markuráckou. Easy business, vole. Jinak ty trička budou v topu, jo. Už se těším. Tady budu hodinu montovat, vole, skříňku zas. Budu už nebýt zápěstí, vole. Tak. Přijde tohle, samozřejmě ta hezčí strana. Vidím, že to je úplně jedno. Obě dvě strany jsou pěkně hnusný, že jo? Tak. Pěkně šroubovat. Aby to šlo s hranou. Když už se to dělá, ať to je pořádný, že jo? Dneska máme oslavu, že jsem byl včera prohejkala, prosud. A koupil jsem si nějaký petky. Jsem domlouval, že by tam konečně mohla být ta degustace, jak o tom, jak to máte v členství, jak jsem domlouval nějaké informace, jak by to mohlo být, že by Steakies přijel a tak dále a tak dále. Protože ono to není jen tak, domluvit konzumačku pro 30 lidí, protože tam jsou malý prostory, takže by museli být dvě skupinky, což mě by nevadilo, chlastal bych dvakrát, jo. Řeknu vám, kdyby tady na tu komodu, na které teď kamera, jak jste uviděli, kdybych neměl akučku, tyhle tak udělám do teďka, vole. Tak. Easy business, vole. Teď mě řekněte, na co jsou tady ty šroubky, vole. 4 tady ty šroubky M4. No. Mě teda řekněte, vole, co to tady bude, vole, na závit, vole. To mě teda povězte, vole, do prdele. Takhle, to mají vymyšlený. Tyhle to tady budu týden, vole. Vidím, že Nicky má zas dobrý den. Přímo krásný. Tak, jeden šuflík, vole, vyřešen. To asi tady tak dlouho to natáčet nebudu, vole. Ten se dobí, jak mě to bude rychle, vole. Pomalej, jak hlemejš. Pata mat, vole. Bok. Pata mat. Hrozně se mi líbí ta barva, taková světlejší. Já vím, že na té kameře to je asi hovno poznat. Hovno poznat. Papa, že máš kladívko, znič si nářadí. Když nemáš kladivo, znič si nářadí. Čo, vole, všechno stálo prachu, vole, tady, vole. Ach, vole, kdyby mě viděl, vole, pán Bůh, vole. Čo, já mám akučku, vole, to tady dělám ručo, vole, já jsem úplně debil, vole. Je fakt, že takhle aspoň to nepřervete, že to nepopraská. Tyhle, doufám, že mi není vidět řitní ždíska. Ty vole. Už je tady ten týden, vole. A mě bolí nohy, vole, jak svině. Ježiš, vole. Ty vole, hoši. Hoši, takhle dělat po ránu, vole. Češi se trefit, vole. Co je? Ty blbci to zapomněli provrtat, vole. Ach jo, vole. Ty vole, že tam se na dva hýkali, vole. Ty vole, tohle tak trošku nesedí, ne? Jak je to možný? Tady někde soudruzi asi udělali hrozně velkou chybu. Jako dost velkou chybu. Nebo já, vole. Ty si děláš srandu, ne? Až si srandu ze mě, vole. Ty vole, jen to vrátí, vole. No má jen to o hlavu omlátit. Jako rýly, čumte, jo. Tady tak trošku soudruzi udělali chybu v drážce, ne? Jestli to jde vidět.
Pojďte, kde je tady ta drážka, kde je tady ta drážka? Asi 3 mm pod tím, jo? Tyhle, co s tím mám jako dělat? S tím do prdele. Niky, ty mě chceš zase pomáhat? Ty mě chceš zase pomáhat? Jo. Ty jsi ale hodně učkej. Já s tím prostě nic neudělám. Dobrý den. Ty, ne, běž. Což hrozně. No, já s tím zase neudělám, no. Díky. Ale já potřebuju něco, no. S tím dlátem. Co pak tam děláš? Co? Já potřebuju dláto. Tati. No ale jaký... Pojď sem, Niky. Tak já myslím, že jsme skončili. Niky. Pojď sem. Tak. Tohle si necháme na potom. Tady musím... Tady jak je ta drážka, jak tam dáváte vlastně tuhle desku, tak ji uděláte asi o 3 mm jindej, než má být, jo. Takhle oni dělají ten nábytek krásný. Normálně bych jim to tady zapromoval, jak se to. Tohle. Tak. Ty! Niky, koncem. Není to? No. No počkej, to je moje sušenka, ale to teď nebudem dávat. Ne. Teď ne. Před chvíli splapal. Tak. To bude to horší, ale. Jseš tak šikovnej. Tak, ale nedělej bordílek. Počkej, Niky, já dám truhlařinu. Teď nemám čas. Že ty český borci, ale který dělají, vole, nábytek, vole, to neumí, vole. Jo, tady musím dělat debila. Tak. Máš, jak to jde? Někam to tamhle pokládej, jo? Já si to budu brát. Tak, to by mohlo být. Au! Niky! To by mohlo být, ale nebude. Takže ještě. Ty jsi tak šikovný, ale nech to. Zničím, tyjo. Taky ty běž mi bombastický šuplík, ať ho tady vyřezávám. No. Běž mi normálně vyřezaný šuflíček. Ale tata je šikovný, on si poradí. Yes. Je to tam. Tak já to přešroubu znovu. Já jsem tady udělal bordílek. A ty. Co? Tak to nejde, aspoň tam jsou vidět i já. Nika. Počkej. Kam pak jdeš? No tak si s něčím hraj. Já to třeba někdy dodělám. Jsi zase
Paní truhláři neudělají nějakou chybu. Je, to ty pojď se mnou ze zad. Paní truhláři, vole, neumí udělat drážku. Teď jsi mě dostává, že si to neumí že si to nesloží, jo. Jestli jim to vychází, jo. Niky, pojď sem. Ty se mi tady chybí. Tamhle to je. Nikíku, jsi takový pomocník, tyjo. Tak a teď se i vůle boží. Yes. Niky, táta je burec. Já vám ukážu, co jsem udělal. Jelikož páni truhláři neumí udělat drážku, tak jsem mu musel takhle zvětšit. Jo, jak by to aspoň zaostřil. Jo, tak jsem mu musel takhle prasácky napojit, jo. Páni konstruktéři. Jo, ty jsi šel z provrtačku. To, provrtej to tady všechno, ale tady ne. Tamhle běž, jdi dozadu, běž. Já mám šroubky. Všechno to tady provrtej. Teď mám co opravovat a kupovat. Tak, pěkně si to, no posad to nery, ať to nepoškrábeš. Naši kůlka. No. Niky, počkej chvilku. Nábytek, parádní, zalevno. Kým to obládil vo hlavu. Nikyšo. Pojď sem. Slyšíš? Nikísku? Niky! Mám tu jelu tady nesmysly. No a to poškrábeš. Ne. Pojď, Niky. Tady do toho si řezej. Ne? Tak si jdi hrát. Kam pak jdeš? Ty jsi urazil? No jo, mladý se urazil. Ježiši, on zase našel Rašídy, ne? Ježiši, ty jsi fakt našel. No, tohle nemůžeš. Tohle ne. To je jenom, to může jenom tatínek. Ty nemlac tím. Dobře, já ti dám tady sušenku. Na. A dám ti jenom kousek. Táta koupil knoprs, pojď. Kde ty zas máš náladu? Chceš přechodu? No, na. Nechceš? Dobrý, já to sním. No, já mu to tady nechám, on to smí. Tak, šuflíčky by byly. Utíkej. Ššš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 
Nejkoši. Mňam, mňam. No, ti dám mňam, mňam, ty. Tak, nech to, jo? Tak, ne, teď to bude celý omlácený. Ty, ty jsi mě ukradl oplatku? Ne. Tak si hačni pěkně a papej. Dáme si hačni. A nedělej erotiku. Tak, jsem to pochopil. Takže takhle. No počkat. Ty vole. To je síla.
Ne. Ne, Niky. Jsi jak ďábel. No tak. Ty šéfe. Ty, bacha tady na šroubky. Čekaj, já tady ty šroubky. Jojo. Niky nešla potom furt. Já se sebe zvencnu. Ty co pak děláš? Co? Ty čuráš? Ty kakáš? Pojď sem. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Máš těsku. Tohle zasi je Lego. Co jsme to zas koupili. Tak a teď zjistit, jak to tam pasuje. Jou. Takže, milý zlatý. Bože. Ten náš mladý, to je bejk, ty vole. To je bejk, vole, já nic neudělám. Pane bože, jestli já to dneska dodělám, to bude dobrý. Já se taky myslím, že ne. Do druhé. Do druhé nohy. A čurat nebudeš? Ne, já bych to zase tady neuklízel, víš? To je takový to... Gregoria. Díky Nikolásku. Prosím, nech to... Ne, kladivě nic. Ne. Hovno, jak trám měl. Ach jo, ty vole. Já to dneska nedodělám. Strašný. Je to strašný. Já moje nohy, ty vole, nevydržím klečet. Takže já mi vzal tu pakučku. To dám měl. Řízy. To mě neříkej, že tady nejsou žádný naváděcí, ty vole. Oni jsou fakt, aby to... No, pejsek. Furt já bobo. Pejsek přece ne. Asi jo. Já se s tebe kluku jednou zvencnu. Jo, já bobo. Jabobo. Nech je to krásný, že se takhle montuje, viď? Už bych to teda dávno měl, ale... Ne. Ty moc teda nevěříš. Ne. Ne. Jabobo. Jabobo. Co? Ty se nudíš, tak se tam hačni a polížej si knížečky. Hačni si tam. Ne. A prolížej si knížečky. Co ty na to? Ne. Tak běž. Ne. Běž ty, Nuno. Tak. Tak, jdeme na další stránku. Kompletace hadr. Jsi fakt šikovnej, Niky. Jo.
Tak a utíkej. Ne, dolů to dej, dolů. Neházej to. Niki, nepostrácej mě to. Ty, já už to chci dodělat. Asi jo. A kdo tam je? Ty. Je tam Nikoušek? Ty. Podudu? No, je to motorka. Hodím skládat tady ten bazmek. Vydrž. Na mě musí všichni otravovat dnes, fakt. Ty vole, ještě někdo zavolal, vole, už budu fakt zlej, vole. Tohle už je do nebe volající. A to sedla tam na vole. Pár hřbíčků a je tohle. Ty vole, hoši. Že já tam ten šuplík dával, vole. Víš, mluví a... Přemýšlím o kravinách, vole. Ty vole, aleluja. Žádná sláva, ale... Ty vole, mám to! Aleluja, aleluja, aleluja! Ukáž zatěžkávací test? Ty vole... Spocený až víte kde? Máme to zabrat. Ale bude se to hodit téhle komodě. Dobrá. Protože my to máme vlastně světlý v téhle posteli a dětský pokoj, vždycky světlý nábytek. Až bude starší, tak tady můžeme dát nějaký tmavší. Tyhle, co jsem se spotil, tyhle. Tak jo, jinak my se uvidíme pak ještě v neděli a to pojedu za Steakisem a myslím, že jsme docela kraviny, máte se na co těšit. Tak jo, zdarec, doufám, že se vám tohle líbilo a furtně sledujte, bude sranda. Jo, a samozřejmě kupujte merch v bio, je odkaz na moje hadry, jsou úplně luxusní, každý to říká a zkus je. Zdarec. Thank you.